Takže čaute lidi u mého prvního videa. Dneska budeme hrát Roblox. Nevím, co si zahrajem. Někdo si mě může i přidat, jestli chcete. Mám i TikTok, takže ten TikTok dám do popisku. Můžeme si dneska zahrát. Třeba si můžeme zahrát dneska Murder Mystery. Nebudu natáčet videa jenom z mobilu, ale budu 100% natáčet někdy i z počítače. Tohle je dneska z mobilu, protože počítače mám v počítači teďka nemám paměťovou kartu, já tam budu mít paměťovou kartu, tak budu hrát s váma. Na počítači budu tam 100% hrát Fortnite, Free Fire, Roblox a třeba, nevím, Counter-Strike a už nevím, co dál, ale budu tam hodně věcí s váma hrát. Budu dávat i gifty ve Fortniteu za 500 výplaků a občas i za 1000 nějaký skin vám budu giftovat, ale to uvidíme potom. Takže tady je hra, jdeme se kouknout. Tady je murder. Tady jsou inocenti. Jsou venku. Nevím, co hledá. Podle mě hledá ty inocenty. A to je jasné. Točím první video, takže by jsem se vůbec nezlovil třeba za odběr. V případě like. Ale nemusíte, nenutím vás do toho. Můžete normálně jenom mě sledovat. Ani nemusíte mě sledovat. Ale byl bych rád, kdyby jsem měl aspoň 100 odběratelů za 30 dní. To je můj cíl zatím. A moc se těším těším se, jak budu natáčet na počítači videa. A tak jdeme Millibase, protože to je podle mě nejlepší mapa. Mám si shift lock. Stlumím si zvuky až. Sorry, moje sekra tady zase brečí, protože je blbá. Promiňte za to. Omlouvám se za to brečení, protože sekra ona tam dělá furt nějaké blbosti, bije tam mého mladšího brášku, protože ho můj bráška jí sebral míč a ona ho sebrala a můj malý bráška začal brečet, tak mamka musela zakročit. Zatím hraju. Napište mi do komentáře vaše nicky a někdy bude i rozdávání Robuxu. Mám moc rád moje diváci. Mám i TikTok, jak si myslím, že říkal. Nechápu, jak to ví, že jsem murder, ale nechápu to. Podle mě má hacky, ale OK. Dobře, nebudu ale teďka hrát tuhle hru, ale můžeme si teďka jít zahrát jinou hru. Dali jsme se aspoň jedno kolo, tak dáme teďka jinou hru. Ale nakonec nebudu hrát jinou hru, ale už dám konec videa, tak zdarec.